Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a v tomto videu vám představím dva výrobky, z nichž jeden je téměř dokonalý a ten druhý je téměř dokonalý šmejd. Vůbec mě nenapadlo, že budu točit takhle stupidní video, ale jeden výrobek mě fakt překvapil svou nedokonalostí. Toto je akumulátorová vrtačka, nebo šroubovák taky, ze kterého jsem od první chvíle naprosto nadšený. Z čeho jsem úplně unešený, je tato funkce. Vy vrtáte, pak to sundáte a můžete rovnou šroubovat. Je to úplně dokonalý. Ten výrobek neskutečným způsobem trápím. Dělám s tím všechno možný, divím se kolikrát, že to vůbec vydrží a už ho mám, já nevím, jestli 5 nebo 10 let a pořád drží. Jediný, co odešla baterka, akumulátor, čemuž se teda vůbec nedivím. A pokud bych tomu měl hledat nějakou chybku, tak by to byla jedna miniaturní chybička, že když tam dám takovejhle bit, takovej ten malinký, úplně uzoučkej, tak on se špatně chytá a on nejde vyndat. Tak na tenhle ten bit si musím vzít kleštičky, protože on nejde vyndat. Já mám soutěživou dívku, schválně ji necháme, jestli se jí to podaří vyndat z toho. Šáhni na to takhle a zkus to vyndat. Ty ráda soutěžíš, ráda se předvádíš. To nejde, ono je to jo. Jaký mastný nebo klešť? Ne, ono to nejde. Kleštěma. Takže to je jedna věc, ale to se stává jenom u toho malého bitu a u jiných se to nestává. A protože tento výrobek se tedy takřka 100% osvědčil, tak jsem si řekl, udělám si radost, když je tam ta sleva zrovna a koupím si něco podobného. To je vlastně totéž, akorát je to řada performance, tedy ukázková řada, která by měla něco předvést. S těma dvouma já si připadám doslova jako Lara Croft. A teď si říkáte, Vidláku, ty jsi pitomec. Ale Croft znamená řemeslo. To není Croft. Takže jsem si koupil toho mazlíka a začal jsem s ním pracovat. Zjistil jsem, že trpí zajímavou věcí. A to je, když tam ten bit dáte, tak tady nešel vyndat a tady sám vypadává. Takže vy vrtáte a ono vám to ten šroubek, většinou je to tak, že ono, když něco chcete předvést, tak se to nepodaří. Jo? Tak já to zkusím předvést. Takže vy vrtáte nějak a když dovrtáte, tak se vám stane tohle. No vidíte, zrovna to nejde. Prostě stane se vám to, že on ten šroubek vám ten bit úplně vytrhne. Ono to tam drží tak, že to tam skoro nedrží. Nejvíc mě to štve na těchto těch. Jo. Takže takhle děláte a potom doděláte a ono to vypadne. Jo. Vrtáte, dovrtáte, jo. Ještě jeden pokus. Vrtáte, dovrtáte. Bohužel se mi stalo tady, že jsem dovrtal jsem a zjistil jsem, že ten bit tam není. Takže jsem si tamhle půjčil od kamaráda detektor a budu tady detektorovat. A jako pitomec budu hledat bit, jenom kvůli tomu, že tam někdo dal slabý magnet a prostě tenhle tam zrovna drží v tuhle chvíli, ale oni tam ty bity nedrží. Taková maličkost, taková hloupost, takhle děláte a nevíte, kde je. Jo. Takže to je výtka číslo 1 a myslím si, že už tohleto z toho dělá takový poloviční šmejd. Ovšem, to jsem ještě nezačal vrtat. Když si nasadím vrták, krásné kovové sklíčidlo. Tady to je plastové, tady to je kovové. Si říkám, to se plácli přes kapsu, udělali krásné sklíčidlo. Jenomže vy vrtáte. A když dovrtáte a vypnete to, tak zjistíte, že v některých případech
Teď to zase na potvoru nejde udělat. Jo? Vy dovrtáte a zjistíte, že ten vrták se vám sám povolil. Jo. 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 Prostě ten vrták se vám během práce sám povolí. A vypadne vám. Takže místo, abyste pracovali, sbíráte vrtáky. A samozřejmě dá se tomu předejít, když to pořádně utáhnu a když potom brzdím a pomaloučku dobíhám, tak se to dá takhle o to. Ale jako člověk přece si nekupuje nářadí proto, aby pořád myslel na to, že musí pomaloučku vypínat to a že musí pořádně vrták. Prostě vemu to, upnu to a pracuji s tom. Takže chtěl bych říct, že tento výrobek vykazuje známky absolutního šmejdu. Těšil jsem se na něj, dlouho jsem ho vyhlížel, říkal jsem si, to bude krásný, ten mě bude provázet dlouhá léta, stejně jako mě provázel tenhle. Ale mám za sebou asi 3 akce a během 3 akcí mě tento výrobek totálně rozladil. Je to zmetek, je to šmejd. Jednoduše si nedali tu práci, aby to otestovali a aby to oskoušeli. Ano, můžu si tam dát silnější magnet a ano, můžu s tím pracovat s citem, nebo si tam můžu vyměnit to sklíčidlo, to všechno jde, ale to nic nemění na tom, že ten výrobek je zmetek. Tak. To je dneska všechno. Mějte se krásně, užívejte si život. Přeju vám, abyste si kupovali samé kvalitní výrobky. A pokud jste natrefili na nějaký nepovedený výrobek, podělte se o to v komentáři. Uleví se vám a nám asi taky. Tak, mějte se hezky a zase někdy ahoj. Vidláko, my chceme vidět ten detektor v akci. Jo, to já taky, hele, tak já ho ale neumím pustit, hele. Takže budeš muset chvíli počkat. Já ho zkusím pustit. Počkej, já ho umím pustit, ale já ho neumím skalibrovat. To je jedno, hlavně to najdi. Pak se má, počkej, tady to píše něco, že cíka má být vzduchu. Balance cool in air, tak to dělám. No a teď už to snad funguje. Tak hledej šmudlo. Ne, nefunguje. Ne? Protože tady mám takový železo jak kráva a Jo. on to nic nedělá. Vidíš to? A nebo leda, že by to bylo přepnutý na sluchátka. To nevím. Detektor mám sice půjčený, ale neumím ho nastavit, takže on furt takhle je nějaký přebuzený. Nicméně, tady někde to vypadlo. To jsou řebíky v tom dřevě. Tak tady jsou asi 3 signály. Jeden byl tady. To je drát. Ono by to mělo být vidět nahoru, že bych to, víš, jako... To byl asi ten šnek, tenhle. To jsou poklady. Já to nechci rozhrabat, protože to musí být vidět někde nahoře. Prdlajs. Je tady. To jsou řebíky v tom dřevě. Jo. No, nevím, no. To je krásný lesklý, by to bylo. Jo, aha. Co to je? Tam, někde. Tady je řebík. No, dobrý. Hele. Nebo to byla větvička, to ne? Ne. Hele, tady ještě něco pípalo tady za rohem. Pod tím, přesně pod tou cívkou. Jo, Tady, to je želízko. Železo. Tak to je teda zatím
Zatím nejsme úspěšní. Tady je železo, tady je drát. No. To teda jako nic nevidím, ale hele, víš, co uděláme? No, My jsme banda pitomců. jo. My vezmeme byt, dáme si ho sem a budeme zkoumat, jak se chová. Takhle bude dělat. No. Takže takhle by se měl chovat. No, hrábni tam správně. Nic. Nic je. Poklad. Tady jsem vyšrouboval druhý šroubek. Tady v těch místech jsem šrouboval. Takhle ještě mohl spadnout sem. Co já? Jo! Hele, je tady. Máme ho. Tak, operace se zdařila, byť jsme našli, tak to jsem moc rád. Takže moje sada, kterou mám už asi 5 nebo 10 let, je kompletní. A vrták už dnes potřebovat nebudeme. Hele, to se mi nestává, aby mi něco vydrželo kompletního a nic mi tam nechybělo. Koukni na to. Vidíš to? Všechno to tam mám. Akorát tamhle ten jeden, co tady nejde vyndat, tak ten tam chybí. Jinak všechno to mám, hele. Jo. Tak jo. Tak to je dneska všechno. Mějte se krásně a čau. A už to vypni, ať to tady neřve. A detektor už dnes potřebovat nebudeme, takže děkuju kamarádovi.